Severočeské divadlo v Ústí nad Labem svým příznivcům nadělilo tak trochu předčasný dárek k Vánocům. V pátek 16. listopadu byla na zdejším jevišti poprvé uvedena Marná opatrnost, baletní komedie, která patří do zlaté pokladnice světového baletu. Vtipný příběh o lásce, která musí překonávat nemalé překážky na jeviště Ústeckého divadla, přichází v choreografii Jiřího Horáka. Marná opatrnost, co asi to může být? No tak hlídáme dceru a stejně ji neuhlídáme. Já tomu trošku říkám, že to je taková baletní operetka. Měl jsem z toho upřímně řečeno trochu obavy, jestli to tohle jeviště unese, no ale když to může udělat v Národním divadle, proč ne tady? A myslím si, že ten výsledek, respektive odezva diváků, ten aplaus, kdy už i mě bolely ruce, tak prostě mluví za vše. A já můžu doporučit v dnešní době, kdy máme ty negace kolem sebe stále více a více, tak je to taková ta pozitivní zpráva, že na světě je krásně. Patří k celému souboru. Děkuji za to úžasné nasazení, které dneska podali, a za koncentraci a za tvůrčí přístup právě k těm jednotlivým rolím a samozřejmě taky byl nakonec, jak to vždycky bývá, že před premiérou vždycky bývá nejvíc nervů a vždycky se něco stane, tak jeden tanečník se nějak lehce jako zranil nebo nebyl schopen tu svoji roli odtančit, to znamená, že tam byl takový jeden rychlý záskok, takže tak tanečníkovi Fernandovi moc děkuji, že krásně se tančil, zatančil tamto jedno solíčko. V titulní roli Lízy se divákům představí slovenská tanečnice Frederika Kvačáková. Tancujem tu už čtvrtou sezónu, takže pár představení už jsem tu otancovala, ale přiznám se, že toto byla zatím největší rola, kterou jsem tu mohla tancovat. Já jsem za to velmi vděčná a moc jsem si to užila. Před každým představením je tréma a zrovna předtím to byla tréma, ale taká ta zdravá tréma. Já jsem se velmi těšila a užila jsem si to velmi, takže taká zdravá tréma, ano, ale určitě ano. V roli Lízeny matky Simony zazářila stálice Severočeského divadla choreograf a tanečník Vladimír Gončarov. V ženských šatech nehrál poprvé. Marná opatrnost se na jeviště Severočeského divadla opět vrátí v úterý 11. prosince v 19 hodin. Nebyla to první role a každé je jiná, takže jiný podchod, jiný klíč na tu roli, to musí být všechno jinak úplně. Mají to ženy těžké, tak vám řeknu, ale není to jednoduché.